jsou kamaráda, tak natáčím kočičky, Koukejte, tady jedna kočička. Natáčím kočičky. Se podívejte, tady jedna. Tady půjdeme dál, tady jsou druhý. Se koukejte. Tady druhá kočička. Tady je. Tady je další kočička. Tady je další. Se podívejte a ještě vám ukážu mladý. Tak. Tady je další kočičky. Koukejte, tady je další kočička. Tady je další kočička. Tady je pejsek. Vidíte se. Tak. Tady jsou koťátka. Ale jde vidět. Oni spinkají. Tady je další. Tak jo, zatím se mějte. Čau.